Honzo, vítám tě tady. Jo, děkuji za přivítání. Ahoj, Oldo. Tak kdo začne? Asi začneš ty, můj host. No A čím mám začít? Tak máš, máš si možnosti. Buď ve své hlavě, kde máš většinou katapultu zakaorovanou, tak čímkoliv. nebo si hodíme pětníkem. Ale já začnu čímkoliv. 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 Hm. Co se ti na dnešek zdálo? No, to, je to, je, bomba, ty, nečekaná super otázka. No, já jsem právě na dnešek, jakože mývám teď v poslední době blbý sny, reální sny, které se odehrávají na jevišti a tak a v této branži. Reální, že nevím, jestli spím nebo sním. Ale já jsem včera, já jsem včera zrovna dotočil poslední písničky, jako by demo snímky na novou desku. A přišel jsem domů utahaný jako pes. Spal jsem do neuvěřitelných 8 hodin do rána, což je prostě neuvěřitelná věc. Jo. A měl jsem strašně krásný pocit, že žiju docela hezký život. A jestli to byl sen nebo realita, já nevím. A máš nějaké sny, které sníme ve stavu bdění? No to ty mi dáváš ze začátku a já to mám rád, hele. Já právě v poslední době vím určitě, že to je sen. A začnu o tom pochybovat a zdá se mi, že vlastně už nesním, ale že to vlastně žiju. Jo? Já mám tu realitu se snem takhle promíchanou. A když ta realita, jakože usou, já spím a myslím si, že žiju. A nebo s ním. A pak ten sen si je tak divný, že ho vypnu. A jsem v realitě, jsem šťastný, mi se to míchá. Já se na ty sny ptám i z toho důvodu, že to vypadá, že katapult spí v poslední době. No tak teď jsi mi zase trochu zklamal, že jsi tak přízemní. Já myslel, že to je, já myslel, že máš nějakou další fakultu na výšce. A teď jsem, ještě mi to připomeň jednou. Jestli můžeme mluvit o nějakém snu katapultu v souvislosti s tím, že to vypadá, že je ve spánku. Jo, ano, ano. No, tak to je vlastně logická otázka, která se nabízela, že katapult se nalezá v hibernaci. Že jo. Ta hibernace prostě je zaviněná nějakýma praktickýma věcmi jako covidem a jinýma záležitostmi, takže já jsem včas usoudil, že si počkám až na dobu normální a prostě jsem ten katapult zahibernoval. A abych se vrátil, vrátil na scénu plné radosti a plné prostě energie a abych se netrápil, že jsou roušky, že jsou malé návštěvy, že pořadatelé prodělávají. Ne, nechtěl jsem ani nikomu ubližovat tím, že bych chtěl hrát jako za to, že já si ty peníze, to není vůbec pravda. Takže já jsem tu dobu v hibernace právě využil docela těma, i těma dobrýma snama. Já mě napadaly melodie, mě napadaly harmonie, mě napadaly slova. Měl jsem i podklady pro nové písničky a tak prostě žil jsem pro tu muziku i v té svý hibernaci. No. Žiju a žiju pro ní stále. Že jo. Mám furt dál a dál cestu nějakou, až ta hibernace, která je naplánovaná do konce roku 2022, prostě až se nechám rozmrazit. To znamená, do té doby se katapult neprobudí? Do té doby se katapult co? Neprobudí. No katapult není možný probudit, protože tak, jak lidi viděli ten katapult v poslední době, tak tak už ho neuvidí. Protože došlo několika nedorozuměním, víceméně se těm chlapcům něco zašmodrchalo, nebo něco se jim v té hlavě změnilo. Že prostě tady nebudou, že je nová etapa, že prostě nastává nová etapa nerad to připomínám, ale faktem je, že ta poslední špatná etapa bylo umrtí mých tří nejlepších kamarádů, dědek, Tolia, ale i Káša nakonec. Tři muzikanti. A dalo se to přežít. Někteří psychologové říkají, že člověk musí mít silnou povahu, ale když máš tu empatii a máš rád and roll a máš rád muziku, tak tak jsem to prostě dokázal, ale dokázal jsem to s pomocí těch fanoušků. Díky té podpoře, že jo. Tak teď máme další novou etapu. Když tohle se mnou vydrželi a šlo tady o smrt, tak nová etapa s novou deskou, s novýma lidma a s novýma možnostma to vydrží přece levou zadní, ne? A to přijde ta nová etapa po konci tohoto roku? Když situace bude taková, aby člověk se netrápil, že je na světě válka. A bude situace taková, že budu na to jeviště opět jít rád radostí bez sebe. Vstoupit na to jeviště prostě a dát dá tam ty emoce. No tak samozřejmě na to myslím a pracuji na tom. Takže ten jeden tunel, mám čtyři tunely. Jeden tunel je dodělat tu desku. Jsem na půl cestě, vidím tam cíl. Druhý ten je, tunel je obnovit katapult. Vidím cestu, nevidím cíl. Ale to se může povést. A pak mám třetí tunel, že jo? Třeba si zahraju před nějakým superorchestrem jako, jako třeba Springsteen. Udělám si prostě soulový turné a se špičkovými hudebníky a prostě se vrátím. Ale to neznamená, že katapult skončí. No a protože podle, podle jednoho hesla myslí na nejlepší a připrav se na nejhorší, a což řekl jeden ekonom, je to ekonomický heslo, tak jsem připravený na to nejhorší. No to by byl čtvrtý tunel, jehož heslem by bylo, jsem na řadě. Loučím se. Poslední turné. Ale já to nemyslím smutně, já to myslím jako z jednou z možností. To se může stát. Čekal byste někdo Ukrajinu? Čekáte snad někdo, že by Katabul nehrál? Ale ze všeho musíš počítat. A to jsou ty sny, který žijou v realitě. V realitě je žijou. Jednou je tady smrt, pak je tady zrada před pár lety, možná dvou, jsem řekl, že 50krát musíš projít peklem, abys něco dokázal, tak to zvedám číslo na 100. 100 krát. Nikdo neví, co se může stát, ale já si nedovedu představit, že v situaci, kdy se budeš moci furt hýbat, takže bys nehrál. No já taky ne. Já taky ne. Ale máme tady tunel číslo 5. Ať se stane, co se stane. Tak já muzikant jsem, já muzikant budu. Já mám studio, já mám nahrávací studio, já mám zkušebnu, já mám úplně všechno. Takže tady klidně, a já fandím Mišíkovi, Láďovi, v tunelu číslo pět je, že si prostě nahraju další desku. No není to dobrý. A co by potom znamenalo to loučení? Co to, co to je za tunel teda? Jako... Já jsem tomu rozuměl tak, že bys přestal hrát. Možná, že se loučím jako značka, jako katapult. Ta na mi hodně záleží. A pokud to nepůjde, tak prostě o ní přijdu. Takže loučím se ve smyslu, že teda nejde to, tak tady katapult nebude. Ale nezapomeň, že všichni americký, anglický rokeři prostě nikdy nekončí. Vždycky mají ty kluby pro 300 lidí v Las Vegas 2000 já můžu si říct španělku a jezdit blůzový prostě písničky nebo všechny moje písničky na španělku. Můžu bavit lidi, můžu, můžu udělat program e, příběhy písní nebo životní příběhy filmů, čehokoliv. Tady prostě je možnosti toho otevřené, ale může nastat prostě problém, že držet značku Katapult, Katapult je firma. To není jako, že máme Forda a tam máme nějaký kombájen nebo ne. No, katapult je taky kus tvého života, je to kus života fanoušků katapultu. Z katapultu se stal svým způsobem folklorní fenomén, kdy řada písní a sloganů a obratů zlidověla. E, eh, Dovedeš si představit, že by se z té značky vzdál? Já myslím, že by to byla amputace jako vlastního srdce. No, to už patří smí... Taková otázka patří spíš ve smyslu, nějakého ekonomického práva nebo já nevím čeho. Já se ty značky samozřejmě nemůžu vzdát, protože já tu značku nikomu neposkytnu nikdy. To znamená, to, ta, značka je prostě chráněna vlastně patentovým úřadem a já si ji prostě nikdy nevzdám. Já si vůbec totiž nevedu představit, že by mi někdo ukradl název katapult a začal by se tím prezentovat, takže to si jako ohlídám, to si teda jako píš, Ale pořád, ty, ty, mě dost dobře znáš, když řeknu bonmo, ty mu nebudeš věřit. Jo. Možná, že existuje nebezpečí, že pojedu turné čtyřikrát na rozloučenou jako Kis. Taky jsem jim odpustil. <laughs> existuje něco, co ani já nevím. Nech mě snít. No, v souvislosti s tím, <laughs> Jak jsme mluvili o té Ukrajině a o tom, za jakých okolností hrát a nehrát, tak není ten rock roll taky, kromě jiného, silná zbraň? S -s silná zbraň nějaké světlé energie proti energii temné? No, rock and roll je samozřejmě silná zbraň. Ale já si musím na to zvyknout, prostě jak tu zbraň použít. A nejsem sám. Třeba vašek Marhoul zjistil, když šel na pódium no, pro děti, jakoby charitativní akci, tak zjistil, že během té války nemá chuť na jeviště, protože nemá radost. A dokázal to, ale zjistil, proto UNICEF poděk, udělal to a zjistil, že nemůže hrát ani v divadle. A já už jsem tři neděle měsíc předtím měl ten samý pocit. A ten spočívá v jednoduchý věci. Jestliže chci jít na, vyště, na jeviště, musím cítit obrovskou radost. Vít na to jeviště rozdat srdce. Zahájet palbu. První písničky a dojmout se co nejdřív. Pak předat tu energii a tu sílu. A pak se ti to všechno začne vracet. Jo? A Lidi vždycky říkají, my máme radost, za nám pro, pro, radost. Ale u mě, u Otapultu, je to vždycky jinak. Je to opačně. Napřed musím mít tu radost já, jako celý život. A na tom je to postavený, že můžu cokoliv předat. To znamená, já vím, že ty kva kluci z YouTube byli na Ukrajině dole, že jo? No tak ten hlavně ten zpěvák má trošičku ještě jiný rozsah, protože dělá třeba do politiky, dělá do různých věcí a tak dále, tak měl tomu nějaký svoje důvody. A pak prosím o respekt, abyste uznali moje důvody. Především radost. Rakenrol opravdu a o radosti. A pak ta kytara může být zbraň. A dá se tomu rozumět tak, co říká, že ty hraješ především pro sebe. A nebo jenom pro sebe. Od oh, jak živa hraju především pro sebe. Já se chci potěšit, mě to baví, miluju rock roll. Tady startuje to, co Katapult dokázala. Tak. To je start jenom toho. A já k mýmu úžasu čumím jako blázen. Že se mi to všechno bohatě vrátí. Já nejezdím pro peníze, já jezdím pro úspěch. Já jsem schopný, já jsem šťastný, že moje písničky zlidovily nebo naše písničky z A v té chvíli, kdy zlidověl vojín, kdy zlidověl hlupák váha, kdy zlidověl vojín XY, čili Uspalá vrátnice, tak já považuji ty písničky za majetek lidu. To zní blbě, jo. Tak dobře, tak za majetek národa. Ústní lidová slovesnost. Ano. A věřte mi nebo ne, to je pro mě větší radost, než kdybych chtěl za to peníze, že teda za to zlidovění, že o něco přicházím, to není vůbec pravda. A peníze, když to poučka peníze neznamenají všechno, já, já ji mám v srdci. Já ty písničky vrhnu lidem a je, až ji je budou zpívat u těch táboráků, já tady nebudu. Už dneska hodně lidí neví, že jsem to složil třeba já, protože to je národní lidová píseň. A já mám z toho radost. Vidíš to? Že nelžu, teď to víš, ne. No. no a proč si nehraješ sám pro sebe v garáži, jako když hraješ? přes Protože pro jsem sebe. introvert. To je logický, ne. Já znám i introverty, znám, že by nejradši hráli jenom sami pro sebe, nebo režírovali. Teď jsou to herci, film, režiséři, muzikanti, že jo, introverce musí přinutit. A... a pak se zkomá na záchod a zamkne se. Já jsem extrovert. To znamená, já si radost udělám, složím písničku, mám z toho strašnou radost a jakože jsem extrovert, tak ji tam šlehnu. To je ono. Co budeš šlehat teďka, jak jsi mluvil o tom, že jsi včera nahrál ve studiu dvě skladby. Eh, co to bude za šlehnutí? Eh, co chystáš? Co žiješ? No já jsem si, když jsme to dotočili včera, tak jsem si uvědomil, že to má nějakých deset písniček. Jo. Ve stylu 60. let mají maximálně tak tři minuty, tři a půl minuty. Tak, jak se dřív hrálo, jak se dřív skládalo. A já jsem si ty příběhy Ať už moje nebo dvou lidí, který mi pomáhali, dal do jedné řady podotočení těch dvou demo snímků, který zakončili ten předíl před tím nahráváním. No, a já jsem si tam uvědomil jednu věc, a to je skoro už vesmírná záležitost. Když ten katapult celý, celou kariéru hraje ty životní příběhy, zpívá ty příběhy a, a, a o těch lidech a o sobě, a je to prostě o celé generaci. Od roku 75. Jo. Tak teď se mi úplně omylem, náhodou, intuitivně podařilo seřadit do deseti písniček můj život během posledního roku. Já jsem ne, to byla náhoda všechno, náhoda osud. Najednou jsem zjistil, že jsem slisoval moje pocity, které mám od nostalgie po přátelství, po Tojovi, po dětkovi, po těch 60. letech, kdy vznikaly nové filmy, knížky, hudba. A tam jsem začal tu disku psát. A skončil jsem tady a teď. K mému překvapení. Sám jsem se z toho vyděsil, protože dneska jsme se sešli a ty tady mě drtíš v okamžitý situace, ovšem pozitivně, že? Jo? protože já to mám pozitivní pocit. Ale může to znít i tak, že jsi usnul jako v minulosti, jo? jak mluvíš teďka, furt o těch 60. letech a o těch bývalých muzikantech. Tak jestli jsi neusnul prostě někde eh, a my jsme už někde jinde. No, to vám povím, že jste někde jinde. A tam já právě nechci být. To je to, že já prostě žiju s tí inspirací, to, jak se tvořila muzika a všechno možný. To je pro mě inspirace. Tenhle svět, ve kterém žijete, vy tedy dobře, není pro mě inspirací. Na té desce je to napsaný, zaspívaný. Já potřebuju inspiraci. Já nežiju v kanceláři, doma. Já žiju v prostoru. Tam, kde bydlím, tam, kde jsem žil. Já žiju v celosvětovém prostoru. A ta inspirace je celoživotní. Inspirace, že jo, od těch, od těch filmů, od těch knížek, od té muziky, Chuck Berry, BB King, Stones, a teď tak jsem z toho načerpal energii. Ale nejsem sám. Vím, že se v Americe ty kapely vrací do téhle inspirace. V obyčejný tříminutový písničky, který stačí na to, abych ti povyprávil tvůj příběh, tvůj, zážitek. zážit na to. Už prostě nepotřebuju 8 minut. A můžeš říct nějakou větu, nějaký obrat z některé z těch skladeb teďka pro tu novou desku, která nám přiblížila, že se tam odráží i ten svět teďka kolem nás, co žijeme? No tak trošku jsem je že, ale já bych mohl, jo. ale obávám se, jestli bych si neměl udržet takovýto tajemství, protože každý název, každej, každá věta z té nové desky je tak originální, i když třeba je... No, no, nostalgie není originální název. Ale já to mám nostalgie. To je originální. Nostalgie? Já mám nostalgie. Nostalgie? Já nemám název nostalgie. Tam zpíváš slovensky? Zpíváš to, ne, to, já to, jako v rock'n'rollu je možný úplně všechno, že Takže já si dělám jako, jako co chci, no. <laughs> bluzově vysloveno. Nechme to až... Nechme to. Já nemám rád, jako držet nějaký tajemství, ale jsem toho nabušený tolik, že... Dobře, tak já ti to řeknu ještě jinak. Každý název jednotlivý písničky a každý slogan, každá věta uvnitř nelze vytrhovat. Já jsem prostě přesvědčený, že jsem se vrátil i tam, jak to bylo. To LP si musíš pustit od první písničky, otočit na stranu B a doposlouchat. To má i vnitřní příběh, vnitřní souvislosti. Každý ten track, moderně řečeno, souvisí s tím předtím a potom. Má to začátek a má to konec. Možná je to hudební beletrie, ne, nečteš přece z knížky vole první, osmou a šestou kapitolu. Na, na to bych mohl být pišný, ale já vím, že lidi si pletou píchu s hrdostí. Ale, a mě to mrzí, jo, že hrdost je něco jiného než pícha, ale v obratu rozhovoru s tebou, že můžu být pišnej na to, že vlastně jsem i vytvořil knížku, román. Tak... A jdu proti proudu, proti Netflixu. Ať to kupujou, ale vyhrvat jednu písničku z mojeho LPčka, to je škoda. To je škoda. To nedělejte. Zní to slivně, ale já se přesto ještě vrátím k tomu, jak mluvíš o tom, že během roku jsem nějakým způsobem zpracoval svůj život no. a tu minulost. A jedná se mě o to, jestli dokážeš sám sebe překvapit taky ještě. Jo? Jestli... jestli... Jak o tom mluvíš, tak to vypadá, že vlastně víš přesně, co chceš, a přesně, co děláš, a přesně, jak na co sáhnout. Eh, oslovi, necháš oslovit ten svět taky? Správná otázka. Správná otázka. To je právě ta jedna z nejkrásnějších otázek. Tak, jak mluvím, jaký mám činy, mám určitý sebevědomí, mám určitou hrdost. A teď mi vlastně došlo, že, že to tak může i působit. Já vím, co chci. Ale pozor, my jsme zrovna včera při, při pod, posledních dvou písničkách zjistili, jak jsme se vyděsili, co jsme to vlastně nahráli, co jsme vlastně nečekali. Já používám studiový hráče, špičkový studiový hráče, bubeníka a basistu, špičkový. A ty špičkový hráči byli úplně vyděšený, že jsem třeba přišel na závěr s blůzovou, smutnou, okamžitou písničku v týhle chvíli. A udělali jsme z toho Big Beat jako kráva. Překvapili jsme sami sebe. Při každém natáčení, při každé tvorbě, jakýkoliv příběhu, jsem vždycky překvapený, je to vůbec možný. Je to vůbec možný, že mi to napadlo. A jako čepici, ti kluci tam se mnou prostě byli jak opařený po dvou natočených písničkách. A já jsem nakonec poslouchal ty dva treky a říkal jsem, pánové, tak tohle hrajeme my? Mně mě to připadá, že to není možné. A dokážeš přijmout i nápad někoho z nich? Jako, nebo to máš takhle jako dané, s čím tam jdeš a teď prostě oni se musí jako přizpůsobit Poprvé začátku, v životě kluci. ty kluci vhle, přicházejí s aranžerskými nápady, s vlastním přístupem a já jenom tiše, já jim řeknu synopsy té písničky. A okamžitě mám nabídky, jak to zahrát. A pracujeme úplně jako rovnocený tři lidi. Jako kdo to ty si bylo. Dědek, tolialda. To se všechno vrátilo. Úplně se to vrátilo. A ty, hra, ty kluci hrajou tak, že ten výsledek je prostě senzační. Nebudem se chválit. Tak posoudíme to eh, snad za hmm. mluvíš o špičkových studiových hráčích. Tvůj herní projev je občas takový hodně situační, někdy nevyspytatelný. Ne, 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 neměli problém vlastně se na tebe nějak naladit a uh, udržet s tebou nějak krok? Uh, nebo ty s nimi? Tady na stůl byl ten osud. Od první chvíle se tam cítili skvěle. Od první chvíle, Prostě když původně měli nahrát jenom demosnímky, a pak. Říkali, mi nahráme klidně i tu desku, my se tady cítíme dobře. My se tady cítíme dobře. A pronikli do toho katapultu takovým způsobem, že mě to úplně vyděsilo, že jsem napsal jednomu po druhým nahrávání, že mě jeho empatie ohromila. Nápady. A proniknul do toho. A já mám výhodu, tak ten jeden třeba je vzdělaný učitel na škole a všechno. Dítě já jsem dostal vysokou školu nahrávání u Frantiček a u Oni mě vyhoví levou, zadní a já jim taky. Včera se tam dohodovali na base v dobrým půl hodiny a pak to zahráli ještě líp. Oni jsou vlastně taková moje rytmika. <laughs> a můžeme říct, kdo to je? Ne, to se dozvíte až z té desky, až z kreditů. A oni se dostali jak ke katapultu, protože z toho, co tak naznačuje špičkový studiový hráči, tak možná, že se hudebně nacházeli v nějakém jiném prostředí nebo v jiném druhu muziky. dá se prozradit, jak došlo k tomu setkání. To je jednoduché, když nevíš kudy, kam tak zavoláš pár lidem, necháš si dát nějaké doporučení, zjist, pak prostě analyzuješ situaci a nakonec prostě uděláš tři omily, někdo se nehodí, víc omilů, všechno, a pak jak se o to staráš, staráš, tak najednou rozhodne osud a je tady prostě, a je to von. Tím to končí a někdy příště. Ochvaluješ si Dva nové muzikanty, špičkové, studiové. Mluvili jsme o Ondrovi a Endym, kteří nedávno odešli z Katapultu. Katapultem prošla řada hudebníků, někteří s ním byli, dá se říct, celý život, třeba i s přestávkami, někteří krátce. Jsou pro tebe všechny tyhle zkušenosti s těmito hudebníky nějak důležité v tom smyslu jestli ty třeba stejně, taky někdy neudělal něco špatně vůči těm lidem, že se třeba necítili jako plnohodnotná součást kapely, někdo, kdo na kom taky záleží, kdo může přinést něco svého, e, může se v tom vztahu teďka e, k této formaci, která se klube, tak ta životní zkušenost s těmi spoluhráči projevit tímto způsobem? No tak ta, ty studiový hráči samozřejmě nebudou členi katapultu, ti budou spíš pomáhat vybudovat nový katapult a pomáhat mi sahat lidi. Tak to je první věc. Jo. Druhá věc je, že já jsem celou kariéru vždycky dával jasně najevo, že tady je pole neorané. Mně sice říkají vedoucí, ale každý, kdo se mnou hrál, se mohl plně projevit. Tolia na bicí, dědek, co by prostě herec, že jo. Všichni dostávali absolutně prostě volný prostor. Já jsem jenom jako vedoucí prostě udělat playlisty, provoz zajistit, tak. Ale co se týče hraní a jeviště, mohli přijít vždycky všichni, jak s čím chtěli. A to končilo i v poslední dekádě, kdy já jsem prostě jim psal písničky, spal jsem je na forbínu, dostali velký prostor. Říkal jsem jim, já už prostě nechci být jakoby frontman. Vemte si to a dělejte tu svoji práci. Vyč, důkazem jsou oči, hit, že jo, a tak dále, a tak dále. Takže navopak, úplně opak je pravdou, Rozumný, inteligentní člověk měl šanci miliardy. Miliardy. A v tom byla ta svoboda, že to já prostě určoval bubny a dědek prostě dělal nějakýho veselýho kluka. On byl veselý, já jsem mu neříkal, buď smutný, nebo ta pravda, ta pravda v tom katapultu byla prostě úplně jasná, že jo? ta pravda. A teď závěr. Vždycky z jevišního provedení katapultu prostě čišela prostě krystalická radost, krystalický pocit štěstí a krystalický přátelství. Moje důvěra v lidi, v lidi je bezbřehá. Moje víra v parťáctví, kamarádství a přátelství je bezbřehá. Přísloví říká důvěřuj, ale prověřuj. Další přísloví už se měnilo. Nedůvěřuj a prověřuj. To já vůbec neumím. Mám otevřenou rock'n'rollovou duši a každému věřím. Tisíckrát jsem na tom schořel. Ale to mě vůbec nevadí. To já nevyřeším ten svět. Tady za mnou jsou tři svatí. Tohle a dědek Olda. Tři svatí. Na tom je postavený celý úspěch na partiáctví. Na zdar, zdar. Přesto se musím zeptat ještě, Oldo. Je veřejným tajemstvím, že víc Oldou Říhou není vždy úplně snadné. Jak dokáže víc Olda Říha s Oldou Říhou? Já to řeknu na příkladu. Holda Říja s tím druhým Moldou. nese za toho druhýho absolutní odpovědnost. Říká se, že se mu je to těžký, ale to je nepravda, protože já, když to není těžký pro mě, nemůže to být těžký pro toho druhýho. Tak to prostě je. Jeden bubeník dokonce řekl, Jarda Kadlec, zvaný Bachor, je to těžký solo a zahraješ si do sytosti. A ten spor mezi tím mým druhým já, který existuje, tady existuje nějaký onda který má intuici a první intuitivní nápad je vždycky platný. A to druhý já to celý rozjibává. Ale já vždycky věřím tu slušnost a všechno v to parťáctví a na tom všem je postavený, že za svoje činy si zodpovídám já teď při té válce se projevilo, řekl to prostě jeden farář v televizi. Tady je pravda, tady je lež, tady jsou fakta. A kdo neuznává fakta pravdy, nese za to svoji odpovědnost. Ze vším všudy. A já to ještě doplním. Odpovědnost vůči sobě není jenom, že se z toho vyvážeš, že ty máš. Já mám odpovědnost za tebe. Tady za tu kameru, za fanoušky. Já mám odpovědnost za celý svět a za to já nemůžu. Já za to prostě nemůžu. Tomu se říkalo kdysi charakter. Charakter, ten ti někdo vtiskne a tím to končí a nerozbije to ani to druhý já. A pak si můžeš jevit komukoliv, že to je s tebou těžký a takový. To je jeho věc. On si ručí za svoji odpovědnost. Svojí odpovědností za to, že se celá mílí. Já myslím, že do té zodpovědnosti můžeme zahrnout i fanoušky. Já si myslím, že ty fanoušky katapultu můžeme zahrnout i do kapely katapult. E, a myslím si, že můžeme mluvit o tom, že to není fráze, že ty vnímáš ty fanoušky právě s tou určitou zodpovědností. Dlouhodobě s nimi komunikuješ, obracíš se k ním, jsou pro tebe důležití. Oni, eh, oni ti to vrací třeba tím, eh, že jsi oceněný cenou rádio Beat jako osobnost rock rollu a cena za celoživotní výkon eh, za rok 21. Eh, ty těch cen už máš jako víc. Eh, znamená to pro tebe něco ještě, taková cena? Tak taková cena pro mě znamená samozřejmě, že když nesu odpovědnost za svoje fanoušky, tak si cením toho, že oni mi to vrací, že jo. Takže tady znovu nesu velkou odpovědnost. A to, že jsem prostě na tom koncertu nemohl být, protože ani jedna složka, pořadatel nebo lidi z rádia, který... Na jakém koncertě? No měl 21. května sobotu jsem měl převzít tu cenu na tom, na tom koncertě v Lokti. No a tam právě, tam, tam, právě nastalo to, jak ty moje slova jsou pravdivý o té odpovědnosti. Tam ty složky, které měli ten koncert zajistit, abych tam byl, já to měl vymyšlený, že katapult je u ledu, ale já měl přivez kapelu s pomocí přátel, tak jak jsem přežíval dětka, chodili na to a tak. Tak tam se projevila taková neodpovědnost na všech těch složkách, že mi třeba dělali úplně něco jiného, než měli. Nedělali vlastně vůbec nic. Zanášeli do toho bordel, zmatek, objevilo se katapult. No nesmysly, blbosti. A když jsem to potom vyčistil, udělal jsem jasnou platnou dohodu, že tam pojedu rád. Že dokonce zahraju i písničku s pomocí přátel v téhle době. To je hymna, že jo. Tak mi zase dní změnili všechno, co se dohodlo. Neměl jsem smlouvu, neměl jsem nic a změnu provedení. A to je přesně to, co já nemám rád. A to je přesně to, proč je katapult pořád na scéně moje firma, protože já za ní nesu odpovědnost. Ale s tím já nechci nic mít společného. Že neplatí slovo, že neplatí dohoda, že neplatí vůbec nic s tím nechci nic mít společného. A proto chci žít ve svém světě, který si buduju. A pak se ten nový můj svět pokusím vrazit do toho vašeho. A když se vám nerozsvítí, že existuje lepší svět, tak si ho nechte. A já si nechám ten svůj svět naschranou v roce 23. Díky.